jsem Martina Kočková a dnes se spolu naučíme základní kroky kubánské salsy. Na začátek si řekneme něco o základním postavení. Při salze využíváme celé tělo, nejvíce boky a ramena, s tím, že ale bříško je aktivní. Co se týká nášlapu, tak našlapujeme na celá chodidla a pokud mají partnerky podpatky, tak přes bříška chodidel. Ruce jsou mírně pokrčené u těla. Nyní se naučíme 3 nejčastější základní kroky. První z nich je mambo. Začínáme levou nohou vpřed, vrátíme se doprostřed a pravou vzad. Takže levou vpřed a pravou vzad. A přenášíme váhu. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. Levá, pravá, levá, pravá, levá a na počítání 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a zrychlíme. Další krok, který se naučíme, je rumba. Začínáme levou nohou vlevo, vrátíme se doprostřed a pravou nohou vpravo. A přenášíme váhu. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. A snížíme se. Pravá, levá, pravá. Tím se nám uvolní boky a můžeme si i přidat ramena. Na počítání 1, 2, 3, 4, 5, 6 a dole. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a nahoru. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a dole. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a zrychlíme. Oye, mira que ya todo el mundo está bailando el azúcar. La venezolana, la panameña, la puertorriqueña, la cubana, la española. Toda mi gente baila mi coro. Como lo mueve. Poslední krok, který si dnes ukážeme, je salsa. Začínáme šikmo vzad levou nohou. A opět se vrátíme doprostřed. A pravou vzad a zase doprostřed. Přenášíme váhu. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. A na počítání 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a zrychlíme. Součástí salsy jsou také otočky. Nyní se budeme točit doprava. Začínáme s mamba vpřed, přetočíme se za pravým ramenem, přeneseme váhu na pravou nohu, přetočíme se opět dopředu, zase přeneseme váhu a následuje mambo vzad. Ještě jednou, mambo vpřed, přetočíme, přeneseme váhu na pravou, dotočíme, přeneseme váhu a zase pravou vzad. 5, 6, 7. Zkusíme plynuleji. Mambo. 2, 3, 4, 5, 6, 7 a točíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jenom mambo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a točíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a zrychlíme. A nyní se naučíme otočku doleva. Začínáme s mamba vpřed, přeneseme váhu na pravou nohu. A teď se budeme točit s každým krokem o čtvrt otočky doleva.
To znamená, že váhu přeneseme na levou, stojíme bokem, s přenesením váhy na pravou stojíme zády, opět přeneseme váhu na levou, stojíme bokem a dotočíme se dopředu a následuje mambo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a točíme se doleva, na levou, na pravou, na levou, na pravou, na levou, na pravou a mambo 2, 3, 4, 5, 6, 7 a točíme levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. Ještě jednou, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a točíme 1, 2, 3, 4, 5, 6 a zrychlíme. Dva poslední prvky, které se dnes naučíme, nepatří přímo do základních kroků salsy, ale slouží spíše k oživení solového tance. První z nich je výsun nohy. Pokrčíme pravé koleno, levá noha je protažená, obě kolena míří vpřed a vrátíme zpět. To stejné na druhou stranu. A přidáme si tělo. Vysuneme nohu, natočíme hrudník doprava, záklon a levou ruku vedeme po noze dolů a vrátíme zpět. To stejné doprava. Ještě jednou. A naposled. Poslední prvek, který se dnes naučíme, je srolování těla. Stojíme na pravé noze a zároveň s přenesením váhy rolujeme tělo dolů. Zkusíme postupně. Hlava, hrudník, břicho a pánev. Ještě jednou. Hlava, hrudník, břicho a pánev. Zkusíme plynule. Znovu. A naposled. Doufám, že se vám lekce líbila a příště si tyto základní kroky spojíme do jednoduché choreografie.